Ahoj, vítám vás na YouTube kanále blendia.cz, mé jméno je Květa a dneska se spolu podíváme na účinky, které nám přináší Blendia Super Greens. Blendia není jednosložkový produkt, ale kombinuje 4 různé zelené superpotraviny. To je právě chlorela, spirulína, zelený ječmen a mladá pšenice a i z toho důvodu nabízí širokou škálu zdravotních benefitů. Pokud trpíte častou rýmou a nachlazením, určitě zbystřete, protože superpotraviny obsahují velké množství vitaminů, díky čemuž právě zvyšují vaši imunitu a celkovou obranný schopnost vašeho těla. Blendia podpoří proces detoxikace, kdy ona vlastně podpoří celkový proces očisty těla od nebezpečných a toxických látek. Blendia taky obsahuje prospěšné enzymy, díky kterým zlepšuje se celkové trávení a podporuje funkci střeva. Blendia také bojuje s překyselením organismu, celkově tlumí záněty v těle a zároveň vám tím může i zlepšit pleť. Pravidelné užívání Blendy vám dodá energii a může snížit i pocity únavy. Blendia určitě bude vaším parťákem v případě, že potřebujete snižovat hladinu cholesterolu a optimalizovat hladinu cukru. A závěrem bych ráda zmínila, že se prostě budete cítit fajn.